V kulturním domě v Petřkovicích proběhla výroční schůze místního českého svazu zahrádkářů. Dnešního dne naši zahrádkáři slaví 50 let vlastně svého vzniku. Je 50 let v životě i dnes je úplně stejné. V prvé řadě od těch nesnázů počátečních až jsme přišli dospělí už, 50-tníci, to jsou muž i ta organizace v takém stavu, že prezentujeme tady Petřkovice a věřím, že dobře prezentujeme. Na schůzi proběhly také volby do rady orgánů, což museli odhlasovat všichni přítomní. 140 členů nás je, no a pozvali jsme kompletně všechno. Program obohatili vystoupením dětí z místní mateřské školy. Navíc byly rozdány také drobné dárky. Každá žena dostane karafiát, to vždycky naše tradice je, že MDŽ, i když je to profanovaný svátek, ale pořád je to svátek žen a každá žena vždycky ráda přijme nějakou kytičku. A já jim můžu popřát jenom, ať jim rostou kedluby, rečata, no a za 50 let se tady zase sejdou jiní zahradkáři. Chtěl bych tady taktěž poděkovat úřadu městského úřadu Petřkovice za dobrou spolupráci, kterou máme tady v Petřkovicích, hlavně v kolem našich výstav. Na výroční schůzi bylo vyhodnoceno a vyřešeno mnoho důležitých bodů pro další úspěšnou činnost této organizace. Z Petřkovic Markéta Jeníková.